Obec Žabčice pořídila z rozpočtu obce dopravní automobil na podvozku Iveco Daily s nástavbou firmy THT Polička. Automobil v místní jednotce sboru dobrovolných hasičů nahradil vysloužilou AVI. Podvozek o rozvoru 3750 mm je poháněn přeplňovaným 3-litrovým vznětovým čtyřválcem o výkonu 132 kW. Poháněna jsou kola zadní nápravy. Nástavba je sešroubovaná z hliníkových profilů a olepená je hliníkovým plechem. Na obou stranách je dvojice schrán krytých hliníkovými roletkami a dvojice s výklopnými dveřmi. V zadní části je uložena motorová stříkačka. Osvětlovací stožár lze pneumaticky vysouvat až do výše 5 metrů nad úrovní terénu. Osazen je 4 LED světlomety o celkovém světelném toku 20 000 lumenů. Přenosná motorová stříkačka Rosenbauer Fox disponuje jmenovitým výkonem 1500 litrů za minutu. Uvnitř nástavby je uchycena polypropylénová vodní nádrž o objemu 200 litrů. Napojena je na vysokotlaké hasící zařízení Honda o průtoku 11 litrů za minutu s navijákem a proudnicí. Zbývající množství hasiva ukazuje LED stavoznak. Na pravém boku nástavby je ručně vysouvatelná markýza pro zajištění komfortu hasičů při déle trvajících zásazích. Pro ještě větší pohodlí slouží i prostředky pro základní hygienu nebo kompresorový mrazák.